Vítáme vás, dámy a pánové, babičky, dědečci, tetičky, středičci, na... Pejsci, kočičky, pipinky, no prostě, pravenci, všichni příznivci Wi-Fi 10, nebo prostě příznivci nás dvou, spíš teda bych řekl, na dalším partu hry FIFA 10. Vítejte ke hře FIFU. Takže pokračujeme v krasojízdě, čeká nás AC Milan. Ronaldinho má malou dyňu. Vítejte, no, takže zase prostě Ronaldinho, no. Jsme se plné krase, Jaja Binks. Tak řekni, že ne. Mahatma Gandhi. Takže, čeká nás obrovský zápas, pokud vyhrajeme Thiago Montoya, nebo kdo to tam byl. Tak postoupíme 100%. Rozhodčí je zase černobílý, nebo jak to vidím? Rozhodčí bude 100% černobílý, 100%. Jaký? Jdeme na to. Absolutně nevím, jak to bylo se zvukem, jestli jste nás slyšeli, nebo co. Fuck me, movie. Ale to je jedno. Hej, ta Plzeň hraje Liberten Bayern. Já vím. Dívej, centr a gol. Dívej. To bylo ale dobré teď. To bylo dobré, hodně dobré. Jestli by to vyšlo, tak gol. Já mám takový pocit, že porazíme prostě. Jo, dívej, oni neumí rozehrat obrany. Počkej, nesmíme za polovinu tady vůbec. Já mám takový pocit, že zase bude vyvěšený na stadionu zase bude vyvěšená vyvěšený, jak jsem říkal, transparent epic fail od AC Milan. No minule jsi to říkal, prohrali jsme 4-1. Hej, tak mám zase tip sport dát, kolik to skončí? 3-2 vyhrajeme. Vyhrajeme 2-1. 10-1. Ne, 2-1. Nebuď troška, že? Co to je? Troška. Musíme dát bacha, ty vole. Dívej, jak hraje si. Jak hraje Messi? Messi tam není. Dívej, jak hraje Messi. Dívej, úplně na druhou, hej. Podívej se na minimapu. Ty jsi to posral, hej. Řeknete, že to neposral, vole. Napište do komentářů, že jsem to posral. Posral to, hej, teď ale fakt, tak ale... teď stopněte hru a normálně se... Ne, dejte tam koment, že proč, to posral. Proč tady maváš rukama, vole, když... Co to kurva? Hej, offside, jak chci. No to si no. Píš. Ty to bylo, ale ne, tak jako prostě. No jako ne. To je špatný. Dáme nahrát, vůbec. Jaký nahrát? Tak asi v tom máš uložené, ne? Ne, my nejsme svině. Ale snažím. Jako, ty pojď, vole. Dívej, no. Já se dívám furt. No. Ne, tam ne. Ježiš, hrajeme si s nima, pojď. Oni si hrajou s náma, vole. Teď to tam pojď dávat, centry. Plesk a buřo. No s čím asi? No! Dobré rohy, co je? Co je? Kurva, na mě se tady smije paštika, já mám hladak cít. A furt si ho nemůžu dát. Hej, on je fakt černý. No to je jedno, a kdyby byl zelený. Pojď, musíme vyhrát. Přetahol, jaj, to bylo. To měl centrum, normálně. Ale vybit. On to zpracoval, hej. No ale na prsa, na kozi. Musíme vyhrát, hoši, dámy a pánové, nedá se svítit. Hej, už zase prohráváme. Jak zase? No zase, se podívej na skore. No. Dívej, jak jsem věděl, jak tam jdeš. To byl gol? Nebyl. Nebyl. Ale málem byl, hej. No to rasism. Já to viděl. Sajno to rasism. Žádné černochy. Hej, a zas tam jede, Dino. Já nevím co, strašně, my máme blbou obranu, ne? A nestřídáme vůbec, absolutně, dívej. No, co děláš? Dívej, oni se tam střetnou. Ty se střetl. A ty se měl jiného radši, ne? Tak musíš se se mnou zrovna střetávat. Tak asi, kdo by se nechtěl s tebou střetnout. No to je fakt, ale... dívej, nevím kam vůbec. Tak to. Nahoru, krásně. Dívej, a teď pas, dělej, hej. Zase kavačka, pojď! Roh, hej, roh ne, to musí být roh. Nebude to bude moje. Hej, kdo ti říkal, že to nebude roh? Krása, ty to vole, měl být hej, roh další. A teď to dáme na krátko. Nebude roh. I tak jedeme, vole, černý. Nebuď no rasismu. Černý balon, jsem chtěl říct, co tady vytahuješ něco. My jsme tam měli dát nějaký balon pěkný. Ale ty stejně nevidí, to je grafika, jak to na mě z boku. No to je jedno, ale mohlo, tak když střelí, tak to jde vidět.
Madhero, co děláš? On to nestíhal. Ty jsi telegram, ty vole, už nemám slovo. On se pro ten míč natával, kopnul to. Ale viděli jste ten pas, to bylo už předem jasné prostě. No, div... Ne, zase si offside. Tak jako... Tak proč mi to tam nahrává? Telegraf. Bolo. Telegrafní dráty. Kde to bylo, ta písnička? Ty vole. Červená, vole. Červené dresy. Maria Pano FCB. Jankulovský, hej, co tam děláš do paníku? Liberský, vole. A teď naskočím si, hej. To už jsme v prdeli úplně. Ne. Telegrafní dráty. Kde to byla ta písnička? Napište mi do komentářů, kde to bylo, hej. Telegrafní dráty, něco. Hej. Dolu, a dívej, a teď, a ještě dolů. A ještě víc, a už budeš v autu. To byla Lucie, ne? Telegrafní dráty. Lucie asi ta písnička, ne? Teda skupina. To činaský. Nevím. Nevyznáš. Já znal tu písničku. Jak se jmenuje? Telegrafní drát. Kdo ji naspíval? Co nás to nebylo ten Lucie. Hej, ještě to můžem dát, dívej, minutu máme k dobru. Bychom museli hrát jinak, už úplně jinak. Je to já myslím, že lidi prostě, já vím, že jsme chují, že jsme to takto posrali. Měli jsme obrovskou šanci postoupit. Dobré, no, hej, teď ale dám si gol. Finále Ligy mistrů z Plzni a nic. A nic. Ty vole. A ani prostě nic. Vole. Druhý poločas. Pato nám dal gol. No, hlavně máme červenou, takže hej, nebude to nic jednoduché. Nedraždí brdkača a bosonoho po hlavičky. Minuta ticha. Tak co mám říkat, vole, prostě? No já taky nevím. Fokume! Fokume, mofe! Ale kuča, gejmo, fokume! Fokume! Dívej na ten pas! Ježišmarja, kamo! Hej, tak on neumí ani nahrát, kamo, bracho, hej! Já jsem jediný tady největší player, King, vole. King of Pop. Jsi to zajebal, bracho. Já mám takový pocit, že je hodně dobře, že už končíme prostě tento let's play, protože ještě absolutně nekončíme, hej, ty úplně prostě dejte mu facana. Protože absolutně nevím, co mám říkat, za prvé už tomuto, protože to je furt dokola. Máš tam kuchyň, tak aspoň toto. Těžko, já jsem chtěl kuchyň. A burt, a mám to pustil, kapíš? Paštika. A kdo mám dal gol? Paštika. Paštika. A je to úplně luxusní paštika. Počkej! Já nejsem ready. Tak volaj si chuj, to ještě jim paštiku, ty střílíš a ještě nejsem ready to go. Tak paštiku máš v držce a hraješ držkou nebo co? Nehraju držku, ale asi mám vole. Ne, oni nám zranili nebo on tam leží nebo nevím co si dělá. Počkej, kde dostat tu červenou, ten chuj? A pojď nakrátko. Proč? Hej, teď jsi to posral, teď to napište, že to neposral, vole, jedu to. Já to dělám schválně. Aby jsme dostali gol. Nedělám to schválně, no ale prostě víte co, tak jako chybička se vloudí. No a pokud teda nepostoupíme, tak uvidíte minimálně. Pas! Ty, nice! Mám prošel. Teďka počkej 5, kolik to je? 6, 7, 8, 9. Ne, počkat 6, 7, 8, 9. No myslím, že toto je 9. part, neby by. Já jsem si jistý, to je na stupor. Zase kavačka nakrátko. Tak to si nabíjí, ne? Co to bylo za přihrávku? Offside! Já chci! Hej, kurva, to tam musí být vidět, vole! Krása! Krásný zakrok! Krása! Toho brankaře, nevím jak se jmenuje. Brzo! Cepil odpadne! Co tam byla žvíkačka, že zakoubej? Já nevím. Takže, já co jsem to chtěl říct, toto je asi 9. OOOOOOO! To posral, vole! Kurva drát, tak to posral, vole! Co to bylo za svině? No jenom! Ty zmrde, tak to už ven, hey, a ven! Běž pryč! Tak to... Gattuso, jo, to je ten kokot! Nezví, já vím! On je Ital, hej, to je úplně kokot, vole. To je jedno. A nic nedostane, a já mám červenou,
Teď jsem zapomněl, o čem jsem mluvil, vole, to zase. No, no a teď gól, že jsme dali gól, nebo já spíš. No, nakrátko. Dobrá obrana. No, jo, ještě sokuji. Dobré. Hej, aspoň remizu musíme vytěžit. A pak se modlit. Dvakrát za sebou! Ty, jo, řekni mi, jak to může chytit. Nevím. Jestli je to reálné, že tak, ej, žlabek. Tak má asi ten fix superlativ, nebo jak se jmenuje to. Ne, on má to, jak to mají ty auta, ne, ten super, laser na parkování. Ne, super fix, ten lepidlo. Fix super sek. Sek, fix. A neděje reklamu. Pojď dolů! Teď jsi to posral! Ne, teď to kolem zvedlo! Já jsem chtěl normálně to. Ne, hej, teď jsi to posral, no, mě a u fanoušku. Jaký? No, pravda, žádné nemůžu. Teď. Fukuméče, kdo to zachránil? Aha, co děláš zas? Počkej, to není faul, to nebyl, to bylo po balonu, vole. Dívej se, on zakopl se o samo sebe, Ronaldinho. No, ale on je černý, víš, on má protekci. No rasism, prosím tě. Teď tam byli rozhodčí, ne teď? To je to samé. Peníze udělají černého z každého. Patím. Peníze udělají z každého černého? Kupíš tam perky, ne? Dělej, hej. Daj. Něco. To. 90. minuta, hej, kolář. Hej, dáme to. Jak se jmenuje ten zpěvák? Zpátky! Ne, máme toto, je dobré, to je dobré. Toto je přímo vnikající program. Pojď. Sadím se, že to... Rohy! Prostě ticho. Rohy, no, ticho lidi, držte hubu. Hej, nakrátko, za jednoho brankáře. Nevím, jak se to dělalo. Já pomačkám všechno. Tak nic. Nevím, ser na to. Tak pojď, nic. Pojdem na to. Buřknu ti to. Ne, to jsi měl normálně po zemi, ty kretén. Ty kretén. Už ho sejmí, to už nemá sejmí. Já nechci prohrát 2-0, zmrde. Pojď rychle, než to... Ne. Hej, kolik je nastavení? Nevím, jsme to posrali, teď oba. Ty vole lidi, já se omlouvám, no prostě kokotiny. Hej, prostě další prohra z řad. Je to v prdeli, hoši a dámy. Teď musíme prostě vyhrát. Jestli no chcem vůbec aspoň nějakou šanci mít. Absolutně bez šance. Pojďme si, jak to vypadá s Bayernem. Bayern Mnichov. Jeden zápas dobrou musíme vyhrát, aby jsme měli 6 bodů, chápeš, ty vole, no prostě v prdeli úplně. Co tam fakt je dál? Musíme vyhrát. No, navíc. A oni musí prohrát. Tabulka skupin, počkej, čím se přepínalo? Přepíní to. Máš míš. Aha. Plzeň. Co? Co? Trošku fail, ne? 5. Počkej, to je počkej, my bychom byli být čtvrtí. Ale počkej, seřadit, aha. Hej, co to je za fail? Buk, jsme první, ej, nejsme, no tak jsme, ale víš co. No takže prostě nechápu to moc. Počkej, Viktore Plzeň, ještě jeden zápas poslední. Hej, teď musíme vyhrát na... Hej, nebude to zdržovat už, jo, hej, počkej, tak Austria, musíme vyhrát na něma. No to budeme jsme zprdeli, mít... 8 bodů. Budeme akorát tak na třetí místo boj. Takže je to v pi... Je to v prdeli, ale s Mnichovem můžeme ještě získat 9 bodů, což... Nevím, no jestli bude stačit, asi ne. Ale UEFA je jasná. Ale no, UEFA, vole, no tak o to nejde, ale... Tak kdyby to bylo doopravdy, tak by ti vylízali kar. No tak, vole... No nic, ukončujeme toto tě. 3, 2, 1, proč to říkám vždycky? 3, 2, 1, no to je jedno, vyločíme se s váma, mějte se, čest. Čau.